然后我就来哦，好，好，对对，对对对，又来，又来，Irish， 好，好，好。Vy to kardio máte na ety, já jsem paní. Ahojte, tak dneska mám v plánu zkusit sumo. Uvidím, jak to půjde, možná pak přesedlám na klasiku, ale zkusím i to sumo a uvidím. Co dneska jedeš? Mrtvoly. Mrtvoly, kolik dáš? 240 určitě, 260 možná. A ty jedeš co? Mrtvoly. Kolik dáš dneska? Uvidíme, chtěl bych aspoň 208, ne, tak. Okay. 207, 208, ne, okay, tak okay. Uvidíme. Uvidíme. Lidi, řeknu vám takový fun fact. Tomhle člověku je 16 let. Ano. A dřepuje 270 kilo. No, jedno a ještě mi to ten chlap vzal. Ale jsem říkal, mě pomohlo tak 2 kilo, takže... A myslím si, že teďka bych měl třeba na 275. Jeho cíl je na 16 300. Na dřep a tak, no. A to jsou takový malý čísla. Takový běžný, ne tak, běžný. No. Taky prostě, když jíš do pocilu v normální výši 16, tak jeho tím kvadrát na dřeba. Na dnešní naturální 16, jo, to jsou takový průměrný, no, čísla. Ale já jsem tě viděl v tom, v té šatně, jak jsi tam něco spíchal do zadku. To byl insulin, já jsem... Aha, je takhle. Co děláš? Ty připravuješ na PR-ko? Připravuješ na PR-ko, jsem se chtěl ještě zahřát předtím, ale prostě nefunguje to, tohle, nefunguje. Tak pojď na to. Hej, soustřeď se, nesmíj se a soustřeď se. Co se stalo? Proč jsi spadl?
Prosíme. Proč si lehl? Vy jsi nic nedělal. Takže teď si dáme challenge. Dáme si co nejvíc kalorií za půl minuty. A uvidíme, kdo to vyhraje. Já si na to zvěřím, že jsem to zkoušel jednou v životě a dal jsem za minutu 84 kalorií. Takže si myslím, že dneska já na tom rozbiju. A máme i trest, kdo to prohraje vlastně, tak si dá nahej deadlifty tady v gymu. Takže tak. Tak držte palce. No, Tři, dva, jedna, konec! Dobrý. No, ty jsi málo. Jaký se zrozil, ale? 39. Ty kokos. Oh. Tady na tom? Je takový divný. To nemá moc velký odpor. Ej, ty se s tím normálně zmáhnu, máš sunu dopředu, ty taky má co? Ale jo, to se chtěl převrátit, ty vole, jo. To je dobrý, ale já to čumím. Čo? 39. To je dobrý. Natáčím. 3, 2, 1... Fight! Ty vole. Dobrý, už nám snižuje ta meta, jako kterou musím překonat. Ne, dobrý, ale ty vole. Takhle budeme vypadat i my. Já nechci. Tak 3, 2, 1, teď. To není lepší. On to nechtěl. On chtěl dělat ve stoje. 10, dělej, dělej, dělej. A 3, 2, 1, konec, konec. Asi jo. 3, 2, 1, fight! Jelej, ukaž se mi, jak krásně seď u toho. No nádhera. Aspoň tři opáčka. Bomba. Tak jo, takže ahojte, doufám, že se vám video líbilo. Video jste vlastně mohli vidět, jak jsem poprvé v životě zkoušel sumo. Dal jsem vlastně 260, což není žádná sláva, na to, že mám maximálku na klasiku 300. Každopádně bylo to i tím, že fakt já jsem byl úplně mrtvej. Já když jsem už zvedl těch 260, tak jsem to prostě zvedl a řekl jsem si, super. A snažil jsem se pak nahypovat na těch 208D a vůbec to nešlo, jo, prostě byl jsem úplně takový prostě unavený celý ten trénink, ale jako bylo to dost sranda, pak jsme vlastně jeli
ten airbike a vlastně ten Michal, tak ten dal 250 tačengou vlastně 10x, což je hustý, to je jako brutální výkon. Každopádně děkuju za zhlédnutí, pokud to dokoukal až sem, tak jsem za to moc vděčnej a ještě šťastný nový rok, protože tohle video vychází teďka na nový rok, takže šťastný nový rok, dejte do toho všechno, do tohoto roku, budu se i já snažit dát do toho všechno, ať se vám všechno splní, všechny vaše přání a mějte se, no, takže dejte like, odběr a jestli máš něco na srdíčku, tak to můžeš napsat dolů do komentáře. Takže se mějte. Ahojte.